V galerii informačního střediska právě probíhá výstava s názvem Zmizelá židovská stopa, která je pořádána ku příležitosti Mezinárodního dne památky obětí holokaustu. Výstava představuje fotografie židovských hřbitovů, čtvrtí a synagog v Čechách, na Moravě a ve Slezsku. Autorem fotografií je Libor Cabák, který se k fotografování těchto někdy až tajemných míst dostal při studiu v Ostravě, kde poznal mnoho lidí, kteří měli vztah k židovské kultuře. Postupně tak stále objevuje a fotoaparátem zachycuje místa mnohdy velmi skrytá či zapomenutá. Tak židovská tématika je vlastně velmi působivá hlavně proto, protože zanikla asi přibližně před 70 lety s okupací tehdejšího Československa. Jinak fotografie jsou přibližně staré asi 10 let. A vlastně je to část z mých asi přibližně 60 fotografií, které putují vlastně po republice, takže je to i taková putovní výstava. Fotím stále na film. Jako jsou věci, kdy třeba vyfotím něco na digitál, ale jinak tady ty fotografie jsou všechny vyfocené jako na film a jsou vyvolány klasicky jako na fotopapír. To znamená, ta trvalivost těch fotografií při normálním skladování dá se říct, že jakoby je nadživotní. Vernisáž výstavy se uskutečnila v pátek 10. ledna a vy máte možnost ji navštívit až do konce ledna. My se s Liborem známe, on mi poslal mail a já jsem hrozně šťastný, že se tahle ta jeho věc dostala i do Ústí, tak jsem si to nenechal ujít. Já mám pocit, že Libor má opravdu dobrý oko, že to taky miluje, že to má nakoukaný, že přemýšlí, vybral dobrou, myslím, že jako selekci nebo kolekci, nebo jak se tomu povídá. A on, každý člověk, když něco udělá, vy v té televizi, nebo já Štrůdl, nebo Libor ty fotky, tak ono je to kreativní a sledovat potom, jak člověk přemýšlí a jak tvoří, to je vždycky vzrušení. Ústecké zoo se slavilo. Letošní Mezinárodní den lachtanů, tuleňů a veleryb připadl na pátek 10. ledna, ale v místní zoo připravili program na celý den a tak se slavilo v sobotu. Velryby v zoo nechovají, ale máte tu jedinečnou možnost vidět zároveň lachtana a tuleně. A tak zde mají obdivovatelé těchto ploutvonožců unikátní příležitost pozorovat jejich chování i fyzické rozdíly skoro zároveň. V sobotu jste zde mohli vidět krmení tuleňů Juniora, Mary a Zoli, kteří se představili jako velmi přátelští a hraví tvorové. Se svým cvičením se předvedl i 16-letý lachtan Morris. V zoo se sešlo na 500 návštěvníků a pro ty nejmenší byla v zooškole připravena výtvarná a pracovní dílna. Jsme připravili pro děti spoustu aktivit, ať už teda výtvarné, anebo i takové vědomostní a vzdělávací. Tady zrovna u toho stolku děti vybírají vlastně rozdíly mezi lachtanem a tuleněm, čím se tato zvířata živí, kde žijí a podobně. Takže vlastně má to takový hodně vzdělávací charakter. Na tyto dílničky dorazily i děti ze zájmového kroužku Draci ze vzdálených Bohušovic nad Ohří. Se školou se jezdíme, minulý rok tady byla jednou, takže tak jednou do roka se jezdí. A je tu asi 11 dětí s náma a moc se jim to líbí a chtěli si jít vyrábět a tak. My tady děláme takovýhleho lachtánka a líbí se nám to a zkoušíme to, ale furt se to lepí. Musíte si namočit ruce, abyste to zkusili, protože se to lepí na ruce a pak to nejde sundat. Já tady vyrábím pucle, tuleně. Zoologické zahrady jsou všeobecně velmi oblíbené nejen u dětí, ale i u dospělých. V Ústí jsme se setkali například s rodinou Gottfriedových, kteří zoo navštěvují pravidelně. A nejen se zvířaty, ale i s ošetřovateli navázali velmi přátelské vztahy. Proč mají zdejší zoo tolik rádi a jak často ji navštěvují, nám prozradila maminka. No, já bych řekla, že tak možná 3-4 za měsíc. Někdy s dcerou, ale někdy i s manželem sami. To je nejlepší. Ráno. To jsou tady zvířátka, ošetřovatelé a my. Tak to je takový krásný klid tady a jezdíme sem rádi, protože už vlastně ty zvířata známe. Nejdřív jsme chodili občas, pak už jsme je poznali a teď už se těšíme osobně na to konkrétní zvíře. Už víme, jak se jmenuje, jak říkala dcera, že teda lev a lvice jsou sourozenci. A pak je to jiný, pak jde člověk jako do rodiny vždycky. Jdem si to užít. Mám tady úplně nejraději tygra Indru, protože většinou ho provokuje a on potom na mě skáče nebo dává packu a tak. Potom i olizuje sklo. Mladá scéna Ústí nad Labem se v sobotu představila se známou inscenací Popelka. S touto hrou herci prošli více než 200 reprízami a tak se tato výpravná pohádka řadí mezi jedny z nejúspěšnějších titulů, které mladá scéna stvárnila. Popelka prošla rukama již mnoha režisérů. Každý se hře snažil ušít vždy nové šatičky, jež by pohádce přidali svěžesti, kouzla a tajuplnosti.
Pro mladou scénu svůj příběh napsala Kristýna Herzinová, která obohatila milostný tón pohádky Boženy Němcové a drsný tón bratří Grimmů o komické výstupy dvou stárnoucích sester, které usilují o ruku prince. Děj umocňuje scénická hudba a písničky Jana Beneše. Výpravná scéna a nádherné kostýmy očarovávají nejen děti, ale i dospělý divák se lehce nechá unést iluzí a kouzlem, kterému může dát jedině divadlo. Zdravím všechny věrné posluchače a diváky, kteří přišli se na nás podívat dneska. Hrajeme dneska Popelku, hrajeme to po 6,5 roku nebo 7 rok prakticky. No. Takže si myslím, že by nám to i spousta profesionální scén mohlo teda závidět, že tolik takhle písně. Teda pravda, že jsme s tím objeli taky celou republiku prakticky. Tenkrát jsme s tím vyhráli i tady ta krajskou přehlídku, bohužel nás na národní tenkrát nevybrali, ale my jsme se tam už ani po určitých zkušenostech nějak jako nehrnuli. Food Not Bombs je dobrovolnickou iniciativou, jejíž členové už od roku 1988 pracují v městských parcích, na ulicích a v jídelnách. Věnují se podávání bezplatné vegetariánské stravy všem lidem bez výjimek, což berou jako pozitivní formu protestu proti stálému financování pokusů s novými zbraněmi, rozrůstajícího se hladu a zvětšujícímu se počtu bezdomovců. Desítky aktivních skupin působí v USA, Kanadě i Evropě. Dobrovolníky z České republiky jsme zastihli v sobotu při jejich pravidelné akci. K začátku jsme začali tím, že jsme investovali nějakou malou částku. Ta iniciativa nepotřebuje nějakou horentní sumu, jelikož samozřejmě nebereme plat nebo si z toho nic nebereme. Takže tímhle s tím docela rozušetříme. K začátku jsme to investovali sami, tím, že jsme třeba jeli na koncert, tam jsme prodávali ten guláš tím, že to budeme používat na rozdávání jídla lidem. Potom na té první akci nebo na té první akci jsme získali určité prostředky, za to jsme koupili větší várnici, aby jsme mohli pomoci více lidem. Takže to všechno dobrovolnické, kdo co přispěje, nebo co jsme si vydělali prodejem toho guláše někde na nějakých kulturních akcích. Většina času zasvěceného práci se využívá na bezplatné získávání jídla ze všech možných zdrojů, z velkých skladů, obchodů, pekáren a podobně, ve kterých se z různých důvodů nepovoluje jeho prodej. Kdyby nebylo těchto aktivistů, tyto potraviny by byly vyhozeny na smetiště. Iniciativa tvrdí, že tato forma recyklace jídla zjevně dokazuje, že příčina hladu není v nedostatku potravin, ale v neschopnosti jejich distribuce. Dennodenně se vyhazuje z úplně nesmyslných důvodů takové množství stravy, které by dokázalo uživit mnoho hladově. Snažíme se o to tuto pomoc nějakým způsobem rozšířit. S tím, že vyhledáváme další dobrovolníky, vyhledáváme někoho, kdo nám prostě pomůže vytvořit další kolektiv, který bude pomáhat například třetí sobotu a tak dále, nebo případně v dalších městech. Tato iniciativa navazuje na celosvětovou iniciativu, která vlastně funguje už od 80. let, vznikla v Bosnu. Je to protest proti zbrojení, to hlavní leitmotiv toho, je protest proti zbrojení ve světě, tím, že se dává čím dál tím více peněz na zbrojení, ale pořád jsou samozřejmě i u nás lidé, kteří nemají na jídlo, nemají ubytování a tak dále. Samozřejmě i lidé ve třetím světě, kteří přímo umírají hlady nebo tak. Snažíme se to dělat ze spoda, bez pomoci státu, bez pomoci církve, jenom za podpory dobrovolníků, bez jakýchkoliv ekonomických závislostí. Děláme to před hlavním nádražím, každou druhou sobotu od 12.00. To znamená, že pokud chcete něco přispět, ideálně nějaké ty naturálie, oblečení staré, ale i peníze nebo jídlo trvanlivé, můžete přijít každou druhou sobotu a uvidíme se tady. Všichni vás rádi uvidíme. Zhruba před rokem bylo otevřeno zcela nové sportoviště v krásném Březně. Milovníci sportu zde mají spoustu příležitostí k vyžití. Ti, kteří si chtějí zasoupeřit, mohou jednoduše využít i nabídky mnoha turnajů v nejrůznějších sportech. Je to sportoviště, kde je 10 badmintonových kurtů se špičkovým nejmodernějším povrchem. Máme tady dva cvičební sály, kde se pořádají různé aerobní akce, ať je to prostě pro ženy cvičení, heat program, yoga, pilates, zumba a tak dále. A ještě letos jsme dodělali dva beach volejbalové kurty v kryté hale s vyhřívaným pískem, kde pořádáme taky téměř každý víkend nějaké zajímavé turnaje, ať jsou to mixové, nebo jenom muži, jenom ženy a takhle. V sobotu 11. ledna se zde konal například badmintonový turnaj takzvaný Barhoffmanův pohár. V němž měli příležitost zabojovat proti sobě ve vítězném klání vítězové mužů a žen. Turnaje jsou otevřeny široké veřejnosti a vy máte možnost se jich zúčastnit po registraci přímo na místě v recepci nebo i na webových stránkách www.tklub.cz.
Statutární město Ústí nad Labem, Kulturní komise a Komise mládeže a sportu Rady města upozorňuje na možnost požádat o dotaci z rozpočtu města pro rok 2014. Uzávěrka žádostí na podporu celoročního sportování dětí a mládeže do 18 let je 31. března. Formuláře žádostí je možné získat přímo na magistrátu města Ústí nad Labem nebo na internetových stránkách www.ústí-nad-labem.cz. Magistrát zároveň upozorňuje na nové zásady upravující poskytování účelových dotací z rozpočtu města v oblasti kultury a sportu. Tyto změny jsou taktéž k dispozici na zmíněných kontaktních místech.